vás. Tohle to bylo první zvonění. Vy, kdo jste tady jako už vlastně zkušení, tak víte, že bude ještě druhá a třetí. Jenom jde o to. Já jsem tady holkám říkal, prosím vás, dneska bezpečnostní opatření. Děti by neměly být blíž, než jste teď, jo? To znamená, kdo sem přijde později, tak protože to se bude točit a občas to spadne, jo? Tak kdyby prostě jsi měl nožičky tady, jo, tak přiskřípne ti to nožičku nebo hlavičku, jo? A to, jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc, prostě já už vám nebudu vyprávět o svém druhém obrácení. Kdo to byl včera a předevčírem? Jo, hodně. Dolu ruce. Vy, co jste tu nebyli, prosím vás, tak já to nebudu říkat, prosím vás, všichni obecně to víme, že prostě, že je to zvláštní, všichni to cítíme, že nemáme, prosím vás, nakupovat ty plasty na jedno použití. Jedna paní mi říkala, ale já třídím, jo, jako by to byla omluva, že tvoříme tolik odpadu. Všichni to víme, že toho odpadu je prostě šíleně, že se objevují ostrovy. A já jsem se rozhodl, že zachráním svět. Rozumíte? Takže, prosím vás, počkejte, počkejte. To je... Já jsem rád, že třeba tady v Telči už mizí ty kelímky, co se dopiva, už jenom pár jedinců to prodává, že tam se prostě... Nebo můžete si vzít svoje kriglíky. Jo, co doma najdete, chlapi, a můžete. Ale teď tady novinka, tam na druhé straně jsou tašky bez obalu, jo. Kdo byste chtěli, já už nakupuju 14 dnů, já se omlouvám, že jenom 14 dnů, jo. Ale protože mě před 14 dny jsem došel k obrácení, jo. Tak já teď jedu, ale naplno, to chci dohnat, jo. Takže mě děcka našili ze záslon starých ty taštičky, tak já tam rohlíky, ovoce, zeleninu, všechno to do těch taštiček ze záclon. No a tam, kdo neumí šít, nebo tak, tak tam to můžete si přímo v té lesní školce koupit. Tak, to je první zvonění, teď dáme druhé. Prosím vás, jim tleskejte, protože oni už jsou aktivní. A kdo už jste šili doma, tak ještě víc, jo? Prosím vás, teď se soustřeďte. Bude druhé zvonění. Komu je vedro, tak si uvědomte, že vám mohlo být daleko víc. Kdyby jsme byli třeba na náměstí. Tady je to úplně krásné. Takže, teď já odejdu, bude druhé. Pak třetí. Pak už to začne. Chlapče, já normálně tady býval opona, se mluvám, že v divadle je opona, takže tyhle ty řeči tam nejsou. Divák, jo, přichází a tak. Dej to druhé zvonění, jo? Prosím vás, možná to někteří nevíte, ale herci při druhém zvonění stojí za oponou a dívají se, tam mají dírky, to, ale to jsou díry tam, které si tam udělali. A dívají se na diváka. Protože herec se musí sladit s divákem. Když je divák naštvaný, herec taky často bývá naštvaný, tak musí být taky veselý. Rozumíte? Protože nemůže přilévat, chápete, olej do ohně. Když je divák veselý, tak herec kolikrát je naštvaný, tak se musí donutit a taky být veselý. Jo? A když je třeba nešťastný, to my herci jsme taky nešťastní. Jo? Tak musíme být šťastní. Tak, prosím vás, já jsem si říkal, že bych mohl dělat i školu na štěstí. Protože já kolikrát v mě něco je a já přicházím na jeviště, tady zvláštním způsobem zatlačím a najednou, aniž bych hrál, jsem veselý. To je dobré. Třetí zvonění! Gracias.
Hele, vážené dámy a pánové, začíná představení Tři zlaté vlasy Děda Vševěda. Já vím, že vy to víte, protože to bylo inzerováno, že? Ale normální divák na ulici to neví. A kolikrát my, prosím vás, tam hrajeme a my musíme toho diváka přilákat, paní, jo? Tak my máme na cvičení jenom takovou úvodní píseň, tou se i trošičku startujeme, že? Tak jdeme na to. Synek se naučil na harmoniku, tak to teď musíme prodat. Vážené dámy a páni, slyšte naše povídání o tom, jak to jsi bylo, to se ještě dřív jim topilo. Tedy nebude to tak, jak to bylo, aby dětem líto to nebylo. Povíme vám pohádku, povíme vám pohádku, povíme vám pohádku. Tjarapatýra, tjarapatýra, tjarará. Opa! Paní, to jste překvapená, co? Tjarapatýra, tjarapatýra, tjarará. A ještě bude lepší. Ole! Tjarapatýra, tjarapatýra, tjarará. Běrejme i v novém cirkuse, to bude. Tjarapatýra, tjarapatýra, tjarará. Jo, prosím vás, že jste si nevypli mobily, tak to teď udělejte, jo? A nebo, ne, nedělejte to. Naopak, pište SMSky, jak vidíte kvalitní představení. Vážené dámy a páni, slyšte naše povídání o tom, jak to kdysi bylo, to se ještě dřív jim topilo. Tedy nebude to tom, jak to bylo, aby dětem líto to bylo. Povíme vám pohádku o ošklivém káčátku. Jsi překvapená, co? Co říkal? Sněhurka jsem trpaslíku, tady pán nějakej. Bude to o ošklivém káčátku, prosím vás. O ošklivém káčátku. Povíme vám pohádku o ošklivém káčátku. A o ošklivém, káčátku. Prosím vás, omlouváme se, nebude inzerovaná pohádka Tři zlaté vlasy Děda Vševěda, ne Sněhurka, ale o ošklivém káčátku. Prosím vás, já vím, jste překvapení, ale ta je taky pěkná, ano? Prosím vás, paní, vy budete moje kytarová asistentka? Já to vždycky tak dělám. Jak se jmenujete? Martino, prosím vás. Já udělám tohleto, to je divadelní gesto, vy běhnete, podáte kytaru. A nebo, Martino, já se rozběhnu a děti, vy si řeknete, proč ten starý pán běží, když vlastně neběží. Zbytečně se v tom vedru unavuje. Tak to ne já, ale Martina má vyběhnout, podat mi kytaru. Jo, to je takový scizovák, abyste tu neusínal. Ano? A já. Prosím vás, nebojte se, bude to inzerovaná pohádka Tři zlaté vlasy Děda Vševěda. Paní, my jsme solidní firma, my si nemůžeme dovolit něco jiného hlásat a něco jiného hrát. Takže přejeme vám krásný umělecký zážitek, ještě to tady zapnu. Jo? Ale to já vám ani nemusím přát ten zážitek, protože když my se Zinkem hrajeme, tak to zážitek je vždycky. Teď všímejte, jak si říkáte, proč světlo ve dne? A teď se dívejte. Kde se překopit? Někdo třeba nic nevidí. Ale já jo. Moment, jdeme na to. No nazdar. Zabloudil jsem. Pronásledoval jsem laň. Byl jsem na lup. A najednou laň fuč a já nevím, kde jsem. Stmívá se. Co stmívá? Je tma jak v pytli. Kdybych viděl nějaké to světlůko. Kde jste kdo? Au. Co to je? Tady je dům. Dveře, klika, dírka. Hlava. Ale je to hlava královská, ta si musí poradit. Moment. Otevřete. Otevřete. Je to možné? Otevřete! Tak vy neotevřete? Tak to já si otevřu sám, jo. Hej, zomrela mi žena, už jsem vdovec. Hej, zomrela mi žena, už jsem vdovec. Dal jsem ji pochovat, dal jsem ji pochovat pod jalovec. Hej, dal jsem ji pochovat, dal jsem ji pochovat pod jalovec. Hej, pozdrav pán Bůh uhlíři. A dejš to pán Bůh, pane králi. Jak jsi poznal, že jsem král? Máš na hlavě korunu. No, čeho ty si nevšimneš. Ale k věci.
Zabloudil jsem a potřeboval bych, abys mi ukázal cestu na zámek. Dobře se ti odvděčím. Rád bych ti vyhověl, ale víš, dnes v noci mi při porodu zemřela žena. Zůstal jsem sám s dítětem. Nemohl bys přespat zde na půdě? Ráno ti pomohu. Dělám to sice nerad, ale protože chci, aby si všude prohlašoval, jak dobrý jsem král, tak si sem lehnu. Dobrou noc, ulíři. Jo, dobrou králi, a spí s pánkem spravedlivý. Běž. Já se docela dobře vyspím i bez spravedlivého. Chytráku. Půlnoc. To se moc nevyspím. Jsem tvá sudička. Prožiješ v životě mnoho nebezpečenství, ale ze všeho dobře vyvázneš a za ženu si vemeš dceru krále, který spí tady nahoře, na půdě, na seně. Cože? Co říkala? Že za ženu si veme dceru krále, co špatně slyšíš. Nemyslíš si, že svou dceru, kde mám tu ruku, tady. Nemyslíš si, že svou dceru dám nějakému umouněnci umouněnému? No to se uvidí. To se uvidí. Zase uklidni se, králi. Všechno dobře dopadne. Teda dopadne, jak má. Kikiriki! Už vás dospělí, já trošku umělecky naznačuji, že se blíží ráno. Kikiriki! Oh, ty můj malý chlapeč. Co si teď s tebou počnu? Víš co? Já si ho vezmu. Přece nenechám chudáka, sirotka tátovi na krku. Jsem dobrý král. Oj, nikdy jsem si nemyslel, že by mohl někdo něco tak ušlechtilého udělat. Náš dobrý, milovaný, nejmilosrdnější, božský král. Ty božský neříkej, jo? Ne, protože já jsem dobrý, ale božský to zavání rouháním. Dej sem kluka. Jo, chlapeček, ukaž mi cestu a půjdem. Dobře. Půjdeš podél tohohle potoka až k místu, kde se potok stéká s tvou řekou, která tě potom dovede až k tvému zámku, náš dobrý a milovaný král. To je krásný pocit, když tak člověk všechno vlastní. Ale ty buď rád, že nic nemáš. Měl bys jenom starosti. Vzpomínej na tu noc, když jsi o všechno přišel a já, dobrý král, jsem tě zachránil. S Bohem, uhlíři. S Bohem, pane králi. Máš říct s Bohem, náš dobrý a milovaný králi. Promiň. S Bohem náš dobrý, milovaný, nejmilosrdnější, božský králi. Jsem ti říkal, božský neříkej. Tohle to, ne, děkuji paní, jo, božský to je hodně. Protože, ne, já opravdu, paní, já jsem kvalitní, jo, ale božský, to mě hodně štve. Takhle. Jsi chlapče? Jo. Ale já jsem dřív, protože jsem tata. Já dobrý král jsem. Promiňte. Já dobrý král jsem. Kluka se zbavit mám, já dobrý král jsem, jak pak to udělám, já dobrý král jsem, zabít ho nemohu, to přece zločin je, položím ho na vodu, on někam dopluje. A když se košík převrne, to není moje věc, ale tati, počkej, to je ale jako děcka v pohádce, jo? Já dobrý král jsem, košíček už nemám, já dobrý král jsem, ještě méně zamávám, já dobrý král jsem. Moment, abyste tu neseděli jenom tak zbůh darma, jo? Že jak se zaspíváme zamávám, že byste mávali společně, jo? Připravit zkouška. Já dobrý král jsem. Moment, děti, až zaspíváme zamávám, ano? Jo? Teď ještě ne. No ale aspoň mávají. Pane, já jsem zvědavý, jestli vy budete vůbec mávat, jo? Tak jdeme. Já dobrý král jsem. Košíček už nemám, já dobrý král jsem, ještě mi něj zamávám, já dobrý král jsem, ještě... Pane, proč vy tam nemáváte? Tohle já vám každému říkat zvlášť, jo, já vím, že vám je vedro, ale nám taky, jo? Tak jenom všichni, snažte se a nadšeně, já dobrý král jsem, košíček už nemám, já dobrý král jsem, ještě mi něj zamávám, já taky chlapi! Košíček už nemám, já dobrý král jsem, ještě na něj, ještě nemáme, ještě na něj, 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 zamávám. Děkuji moc, já se omlouvám, i vám se omlouvám, jo, ale já musím, rozumíte, jak bych já povolil, tak samozřejmě, lidi by mi potom nepracovali, pojďte rychle, jo.
Co je? Rybáři, pojď sem, chci ti něco říct. Nemluví ti to. Jo, takhle. Tak se snaž trošku. Takhle. Jo, prosím vás, já bych si s váma tady povídal, jo? Ale musím jít, volá mě žena. Takhle. Ono to vypadlo asi celé. No. Milane, když tak mluvíme, slyšíte nás? Ano. Výborně. Prosím vás, to teď je krása. Teď uvidíte, jak se hrávalo dřív. My vevnitř se musíme stišit, protože my jedeme naplno, samozřejmě, ale víc to nejde. Takže stišíme se a všechno uslyšíte. Miláčku, běžím se. Jo, abyste věděli, on hraje teď mou ženu. Jo, to jsem se nezbláznil, ale prostě to tak je umělecky. Už běžím, lásko moje. Ještě prosím vás, jenom aby děcka jste se nedivili. My se máme doma rádi. Tak my si říkáme lásko, jo? Než jo, oni to nemusí znát taky, jo? Už běžím, lásko moje! Rybáři? Ano, lásko? Rybáři, tamhle pluje košík. Vytáhni ho ale opatrně. Víš, že jsi nešikovný. Už zase začíná, jako ty řekli tady především, že jsem nešikovný, jo? Já ti dělám všechno, co ti na očích vidím, a ty řekli především, že jsem nešikovný? Papečku, nemohlo bys vytáhnout tu zásuvku? Napadlo mě, zvládneš to, neboj se, je to těžké. Výborně, dobrý. Jo, ale prosím tě, rybáři, já jsem si s tebe udělat jenom legraci. Děti nemáme, tak z kosy mám střílet. Počkej, zase začínáš o těch dětech? Jo. Co pak já za to můžu, že nemáme děti? Děcka, prosím vás, můžu za to, že nemáme děti? Děkuji. Co se tam, pane, díváte? Ne, to je pravda, děti. Je vědecky dokázané, že žena může mít dítě, muž taky, jsou absolutně zdraví a přitom společně dítě nemůžou mít, protože tam chybí někdo třetí. Filozofické, prosím vás. Opravovat dítě, třeba do mě způsob. No jo, a jsem tady sama a to máme mít děti, abych si ten košík vytáhl. Je pravý. Rybáři, v tom košíku je dítě, chlapec, vždycky jsem si přála mít syna a teď ho mám. Moment, vždycky jsme chtěli mít syna a teď ho máme, sobečku, přinesla nám ho řeka v košíku. Ale řeka ne, hlupáč, to Bůh, to ten dopustil, aby košík doplul až k nám. No to je pravda. Mohl po cestě klidně zahynout, dej ho sem, opatrně. Díky pánu za ten dnešní den. Díky pánu za ten dnešní den. A díky pánu za ten dnešní den. A že tu spolu jsme, šuba duba, aleluja, Bohu zpíváme. Aleluja, Bohu zpíváme. Aleluja, Bohu zpíváme. Hej, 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 jo. Rybáři. Ano, lásko? Rybáři, jak se bude jmenovat? Jo. Ano, holčičko. Já jsem taky o tom přemýšlel a říkal jsem si, buď se jmenovat plaváček, anebo košíček. Už jsem si plaval v košíčku, ale myslím si, že lepší bude plaváček. No ale plaváček, to je teda pěkně divné jméno. Tak divné je, ale je to lepší než košíček, to se nevím. Promiň, rybáři, já zapomněl, že muž a ještě k tomu táta má vždycky pravdu. Bude se jmenovat plaváček. Děkuji, lásko. Ty rybáři? Ano. Mám ho přebalit? Jo, přebal. Jo. A rybáři? Co je? Mám ho taky nakrmit? No nakrm, to mámy dělají, víš? A rybář? Co je pořád? Máme syna. Já vím. Máme krásného syna. Halí beli, koně vzeli a případka petrželi. Plaváček rostl, že mu zanedlouho široko daleko nebylo rovno. Popravdě řečeno, široko daleko byl jediný. I co se nestajilo, jel kolem rybárny i sám pan král. Je prosím vás, děcka, jak tady to se naklonilo? Abyste se potom nevrátili a neřekli,
No, měli to tam pokažené. Ne, to není pokažené, děti, to jsem vymyslel já. Že když je to takhle, tak je to jako uhlírna. A když je to nakloněné, tak je to rybárna. Protože rybárna musí být u řeky. A řeka, aby tekla, musí teď z kopečka. Jinak neteče, děcka. To jsem nevymyslel já, to někdo přede mnou. Jo? Jo. A kolem té nakloněné rybárny jel i sám pan král. Rybáři, starej se, přijel tvůj dobrý král a žízní. A můj dobrý král a žízní. Plaváčku, přines panu králi vodu a trochu ryb. Určitě má i hlad. Počkej, ty máš syna a jmenuje se Plaváčku? Syn se má jmenovat po otci. Já vím moc dobře, že ty se nemeneš Plaváčku. Pane králi, stala se nám taková přezvláštní věc. Chcete to vědět? Jo, chci. Ale zkrať to, tebe znám taky. Dobrá, jednoho dne k nám po řece připlul košík. V tom košíku bylo dítě, chlapec. My děti neměli a tak jsme ho vychovali jako svého. Počkej, ten košík máš? No mám, uchováváme ho jako památeční. Tak mi ho ukaž, rybářová, já se podívám. Jo. Tady je. Je to možné? To je ten košík, který jsem před 20 lety hodil do vody. Já toho kluka budu muset vážně zabít. Co jsi říkal? Nic jsem neříkal, jenom tak nahlas přemýšlím. Tu králové dělají, že občas nahlas přemýšlí. Prosím tě, tu máš ten košík, uklid si tu. No jo, samozřejmě, mlátíš dveřma, lítají ti tu kříže a potom se nediv, že budeš mít problémy. Rybáři, prosím tě, já potřebuji poslat na zámek. Ty máš mládence udatného, půjč mi ho, ten kluk je tak trošku i můj. Ale určitě bude, pane králi, vždyť je to čest. No tak ať se jde připravit, jo, já tady napíšu ještě nějaký dopis. Jo. Moment, prosím vás, děti, vy dospělí. Já tady mám dopis, omlouvám se mi, já bych ho měl psát. Jenomže já jsem měl čtvrku z jazyka českého a královna nesnáší hrubky. Tak já to mám předepsané, teď se tvářím, že píšu, ale nepíšu. Moment. Královno, čárka. Toho mládence, čárka. Kterého ti posílám, čárka. To je čárek. Dej bez meškání. Dej bez meškání mečem probodnou. Ty křični. Můj to zlý nepřítel, ty křični. Vše ať je vykonáno dřív, než se vrátím. Podpis. Pečeť nemám, tak tam pochopitelně nedám, že? Takhle. Plaváčku, tady je dopis, list psaní. Jdeš přímo na zámek. Ta pečeť, co tam není, tě otevře cestu. S bohem, plaváčku. S bohem, pane králi. A nikde se nezastavuj, plaváčku. Ano, pane králi. Nemůžete pohnout? Vy jste si nevšimla, v jakým tempem jsem nasadil, protože jsem spoléhal na to, že, rozumíte, vy taky nasadíte, jo? Moment, omlouvám se. Vážené dámy a páni, děcka i vy dospělí. Já jsem se nezasekl, já jenom čekám, až otočí chlapec kulisu, protože budeme zpívat společně, protože společně je to, co? Kvalitnější. Vážené dámy a páni, slyšte naše povídání, o tom, jak plaváček přišel na zámek, o tom, jak plaváček přišel na zámek, o tom, jak plaváček přišel na zámek a hned dostal nevěstu. Jo, to bylo tenkrát, co královna si dopis přečetla, pro princeznu poslala, svatbu hned poslušně přichystala. Láska to na první pohled byla, svatba byla, princezna s plaváčkem se polibila, jídla bylo dost. Láska to na první pohled byla, svatba byla, princezna s plaváčkem se polibila, jídla bylo dost. Moment, my vás teď budeme nutit třeba tou ručičkou. Jo, ale ne, prosím vás, to není to, jako, rozumíte, abyste si mysleli, že vás nějak nutíme, to je, děláte to z radosti, já vám to vysvětlím, proč, prosím vás, jo. Tady jde o tu celoukovou atmosféru,
jo? Vy jak zvedněte ruce, jo? Takhle. A jak budeme zpívat, jídla bylo dost, tak byste přepali u toho ručičkama, usmívali se, pane, jo? Vy taky, to jakože vítáte, rozumíte, jo? Jídla bylo dost. A ženy, vy byste potom, jak bude jídla bylo dost, a ženy byste dali tam i trošičku citu, volali, ať je král, jo? A potom jako, jídla bylo dost, náš milovaný král. A po třetí, jídla bylo dost, náš nejmilovanější, jo? Aby tam byla gradace ženské, jo? Takže připravit, zvednout ruce a zkouška. Jídla bylo dost, ať je král. Prosím vás, chlapi, Rozumíte, vy musíte to dělat radostně a nahlas, jo? Ještě jednou. Jídla bylo dost, ať je král. A nemohli byste prosím vás i to jídla bylo dost zpívat, jo? Jdeme, pozor. Jídla bylo dost, ať je král. Výborně. Jídla bylo dost, náš milovaný král. Jídla bylo dost, náš nejmilovanější král. Prosím vás, jak to dospíváte? Já přiběhnu s králem a udělám takové gesto. A vy stichnete a já vám do toho ticha něco řeknu. Jo? Takže připravit? Zkouška, to byla zkouška, co jste dělali, jo? Tak jdeme, ale fakt to dělejte trošku naplno. Tam viděl jsem pána, ani vůbec nemával, jo? Vy se usmíváte jak měsíček, ale jo, nemáváte. Jo, všichni, děláme, pozor. Chlapečku, ty nedrž ten kabel. On nejenom, že ho drží takhle, já hraju a potom náhodou se podívám, ty budeš zakouslý, rozumíš? Musíš se ovládat, jo? Tak, zvedni, zvedni, jo, ručičku a zpívám. Pozor! Jo, paní, omlouvám se, jak teď budeme zpívat? Já brnknu, hodím vám kytaru, ne jako vy poběžíte opatrně, jo? Já vám dám kytaru, vy budete zpívat. Jídla bylo dost, ať je král milovaný. A já tam teprve půjdu pro tu loutku, jo? A pak udělám to a vystihnete. Jo, takže pozor! Soustřeďte se. Jdeme, teď! Jídla bylo dost, ať je král! Jídla bylo dost, náš milovaný král! Jídla bylo dost, náš nejmilovanější král! Co tu žvete? To oslavujete popravu toho mládence? A cynici, anebo můj příjezd? Což by bylo málo. Je to možné? Ten umouněnec umouněná drží mou dceru. Královno, okamžitě pojď ke mně a řekni, proč jsi nevykonala můj rozkaz. Ale králi, já udělala přesně to, co jsi mi napsal v dopise. Ty snad neumíš číst. Ale prosím, co ti záleží? Na vše hrubká a uniká ti obsah. Podej mi dopis. No, ty jsi podal, promiň, no, tak dobrý. Ne, ale dobrý, jako, děkuji, že jsi mě podal sám sebe, jo. Já jsem náš paní, já se sám sebe ztratím, jo. To se mi už tolikrát stalo. Moment. Mě tak malé mrtí. Je to možné? To je mé písmo. Čárky, vykřičníky, papír, puch, všechno je moje. A přitom je to úplně jiný dopis. Plaváčku, řekni, co jsi dělal po cestě. No tak, šel jsem lesem, zabloudil jsem, potom jsem potkal kmotřičku, u té jsem přespal a ráno vyrazil na zámek. Počkej, ta kmotra mě zajímá. Jak vypadala ta kmotřička? Jak? Asi. Tak a tak. Tak to je ona. Tak a tak přesně vypadala ta kmotra, která před 20 lety byla u jeho kolebky. Určitě vyměnila dopis a teď se mi někde posmívá. Musím to vymyslet. Moment. Hlaváčku, děti, tohle, co dělám, to už není herectví, to je kaskaderství, jenom abyste viděli, jo? Hlaváčku, co se stalo, stalo se. Vrátit se zpátky nedá. Ale aby si zasloužil mou dceru, budeš pro tři zlaté vlasy děda Vševina. Ale tatínku, odtud se ještě nikdo nevrátil. Neboj, princezno, já se vrátím. S Bohem, pane králi. S Bohem, hlaváčku, s Bohem. A víckrát se neukazuj. Chytráku. Děcka i vy dospělí. Ten plaváček šel 3 dny a přišel k Černému moři. A tam jsem byl převozníkem zase já. Ne, děti i vy dospělí, dřív jsme to hráli ve 12 herci. Nádherné představení, jo? Jenomže já mám 6 dětí, oni dorůstají, jo? Třeba Vítek mi řekl před 3 rokama. Běž, schovat. Říkal, tati, ty to zvládnu za ně, jo? No tak postupně a teď to hrajeme sami, takže já musím, jo? Ale on je kvalitní, víc se dívejte, jo,
Prosím vás, od září sledujte nový český seriál, on tam hraje hlavní roli. Jmenuje se to Raději zapomeň, jo? A má to mít 60 dílů nebo taky. Pojď, takže, tiše, pojď chlapče, můžeš! Pak dobrý, má i deníček svůj zápis. Buď zdrav, starý, zhrbený a to zajista nemocný převozník. Buď zdrav, mladý, rovný a to zajista zdravý poutníku. Kudy tudy? Ale jdu pro tři zlaté vlasy děda Pševěda. Je to mě zajímá. Já tady 20 let přeplouvám sem a tam a nikdo mě nejde osvobodit. Víš co, já tě převezu, když se děda Pševěda zeptáš, kdy mé práce bude dost. Tak co, slíbíš? No což o toho slíbit ti to slíbím, jenomže víš, sám nevím, jestli k dědovi Vševědovi dorazí. A jestli se vrátím, a k čemu jsou ti potom moje sliby? Mám rád ty řeči takové ty, prosím tě, pověs se tu na háček a poplujeme, jdeme na to, takhle. Moment, Ili, opatrně! A to není možné. Jo, děti i vy dospělí, my teď poplujeme na druhou stranu 3 dny a 3 noci. Aby to, děcka, aby vás to bavilo, tak jak já popluju i s ním, takže byste dělali takové to moře, takové to. Zkuste to, jo? Jo, dospělí, vy to nedělejte, jo? Ať to není trapné. Tak jedeme, jenom děti, tak je to baví, jo? Tak jedeme, pozor. Krása, jeďte, dělejte. Pořádně. Jo, moment, dospělí, ať to nejste jenom tak půdarma. Jestli byste nemohli dělat šplou. To, ne, to není trapné, nebojte, jo? To není. Počkejte, vy budete šploukat se mnou, děcka, vy šumte s sesinkem, jo? Takže připravit, jedeme. Ne, paní, já šumím i šploukám, jo? Jenom abyste věděla, že mě to baví obojí, jo? Takhle. Takže připravit, mě nevadí být trapný, jo? Takhle. Pozor, jedeme. Krása. Dělejte! Vidíš? Dělají, jo? Ne, on říkal, že nebudete, jo? Hlavně tam ta paní, jo? Vy, paní, jo? On říkal, ta nešplouchne ani jedno, jo? A jsem říkal, ne, ona vypadá jenom tak nepříjemně. Ona je sympatická, dobrá, jo? A vidíš, jak šplouchá, jo? Dělejte! Šplouch! Neříkal to, říkal to úplně jiné, jo? Dobrý, stačí! Už jsme na druhé straně, takhle. Ty převozníku? Ano. Prosím tě, co je to támhle to? Myslíš ty tři chlapy podivné? Ne, tam kousek za nima. To je mrtvé město. Tam nechoď, měl bys jenom problém. S bohem převozníku. S bohem plaváčku, děcka. Samozřejmě, že tam plaváček šel. Protože co se zakazuje, jakoby přitahoval. Když tam přišel, tak mi měl problémy. Jo, to vám hned řeknu, jo? Děti, vy dospělí, prosím vás, tam bylo město, nebylo větší jak Telč. Nám městíčko ani nebylo tak krásné. Ale prosím vás, byla tam studna s živou vodou. Tam celý den, prosím vás, přicházeli lidé, nabírali tu vodu a vlastně neumírali. Jenomže ta voda, ta studna vyschla a lidé začali umírat. Plaváček jim slíbil pomoc. Na druhém náměstí, to už málo kdo ví, byla jabloň s mlatícími jablky. Prosím vás, každý den dozrála 2 jablka. Jenom 2, ale celoročně. Stala tam řada babiček a dědečků. Každé poledne zazvonilo, přistoupila babička, protože ženy mají přednost. Kousla si, utrla červené jablíčko, kousla si a odešla jako malá holka, jako ty, ještě menší. Přišel dědeček, utrhl modré jablíčko, kousl si a odešel jako malý kluk, ještě menší chlapče ještě. Další den, prosím vás, oni tam stáli celou noc, jim to stálo za to. Zazvonilo poledne, přistoupila babička, protože ženy mají vážně přednost, utrhla modré jablíčko, kousla si a odešla jako malý kluk. Přišel děda, co mu zbývalo, utrhl červené jablíčko, kousl si a odešel jako malá holka. A tak tam vládli. Prosím vás, ale to jabloň přestala dávat mladící ovoce. A ten plaváček zase jim slíbil pomoc.
my mu říkáme slibotekna, protože on to všechno slibuje a my to tady s klukem musíme plnit, jo? Prosím vás, ale nemusíte se bát, my tu nebezpečnou cestu k dědovi Vševědovi, a ta je hodně nebezpečná, často i pro vás, děláme tak, že roztočíme tohleto aretačně rotační zařízení do takových otáček, že vy, když si přivřete oči, tak pomocí tohoto zařízení a vaší fantazie vznikne ta nebezpečná cesta. Jo? Jenom prosím vás, děti, jak jste tady, i ty chlapče, posuň se víc dozadu a zaklánějte hlavy. Jo? První, druhá i třetí řada, zaklánět hlavy, protože já rychle běhám, i vy paní, jo? Já běhám rychle, ale synek létá. Jo? Ne, to není zázrak, ale on, jak se drží té věžičky, ukáž, to je odstředivá síla, jo? Jo, a to není, holčičko, nic příjemného, chlapečku, bota v obličeji, jo? Tak se jdeme na tom, připravit, pozor, jo, ještě. U vás po jednom představení za mnou přišla paní učitelka a říkala, pane Marčíku, dobrá, to představení ještě ušlo, ale jak jste dělali tu nebezpečnou cestu? Vždyť já jsem nic neviděla. Tak to se nezlobte, kdo to neuvidíte, tak to je chyba ve vašem přijímači. Rozumíte? Ano, my jedeme naplno, že chlapče, jo? Takže přivřít oči děti, to není, že zavírám oči, ale přivírám. Jak se mi dělá taková mlhovina, těsně předtím, než je úplná tma. I když, jak je úplná tma, tak najednou zjistíte, že ta úplná tma není úplná tma. Že je tam taky světlo. Ale to je až další škola, jo? Takže připravit, jo? Pořád jenom přivírat. Takhle, a já to roztáčím a my si tady děláme jenom zkoušku, protože jsme to nedělali, jo, projedem to, moment, takhle, chlapče, máš tam prostor? Jo, jo. Dobrý, jo, takže to bude rychlejší, to bude, nebojte, ten kluk, ne, já to rozjedu hodně rychlej, já jsem se jenom chtěl zeptat, líbí se vám to, nebo, moment, poslíte, můžete mi říct, když se vám to líbí, jako proč netleskáte? Ale já tady ve svých 55 letech, já to točím, já blázen, rozumíte? Víte co, domluvme se. Vy budete tleskat nadšeně, já budu točit. Přestanete tleskat, já končím. Však já tu nejsem placený jako kolotočář, jako výkonný umělec, pane, jo? Takže připravit, jedeme, začnete tleskat. Nezlobte si oba dva chlapy, kdybych já tak točil, jak vy tleskáte, tak se mi kluk ani neodletí, jo? Vy musíte dokonat nadšení, energii, jedeme! Až přišel k černému lesu, kde byl zámek děda Vševěda. Haló? Haló? Je tady někdo? Haló? Je to možné? Zámek vypadá opuštěn a přitom jako by v něm někdo bydlel. Jdu se podívat do té věže. Babi? Babi, co tu děláš? Ale co já tady dělám? Já jsem tady doma, ale co tu děláš ty, plaváčku? Já jsem přišel pro tři zlaté vlasy děda Vševěda. No tak to máš štěstí, jsem totiž Vševědova matka. Oh, babi, co ty všechno nestihneš? Babi, ale v tom případě by si mi ty tři zlaté vlasy mohla opatřit. No tak dobře, ale ty se teď rychle schovej, protože děd Vševěd už přilétá. A kdyby tě tu nachytal, snědl by tě i s těmi tvýma nohama. No, dobře. Nemám boty, děti, ale kdybych měl, tak já mám kvalitní, jo, a ty si nenechám sežrat. A nohy už vůbec ne. Babi, schovej mě a zeptej se děda Vševěda, víš, já to... vím, na studnu převozníka jabloň. Jak to víš? A se nediv, jsem Vševědova matka. Oh, já jsem úplně zapomněl, jo. Haló, haló, čuchám člověčinu, Koho pak tu, matko, máš? Ale prosím tebe, koho bych tu měla? Celý den lítáš po světě, tam se té člověčiny načicháš.
Z pečinky nic nebude? Bude. Pekla jsem. Maso. Zázrak. Ne, to je večeře. Jo, tak. Mami, v tom případě já zavřu oči a ty poneseš tu pečinku a já budu hádat, jestli je to vepřové kuřeci nebo ryba. Jo? Jo, tak já už jdu. Jo. Už cítíš? Necítím. A teď už cítíš? Necítím. No tak to máš asi rýmu. Co to je? Nezlob se, proč jsi mi nekoupil kus masa? Ty víš, já vím, dneska je pátek. Jo, ale ne, prosím vás, já jsem tak vyhladovělý, ta tvoje fantazie, už mě to štve. Ale počkej, to je jaká moje fantazie. Vy ty máš řeči, jak si tady děti mají představovat, já tady budu běhat po masnách. Počkej, moment. Děcka, to je úplně něco jiného. Vy jste ráno snídali, svačinka byla, oběd, co? Vám se to představuje. Ale já jsem od včerejšího večera nic neměl v ústech. Dej sem, prosím tě, tvoje nic. Je, mami, odpust. Já jsem nevěděl, že to nic mě tak naplní. Já jsem prázdný a přitom se plný. Já se cítím tak nějak oduševněle. Ty, víš co, já jdu spát. Dobrou noc. Jo, dobrou, přivedeš. Ne, mami, co? Běž si lehnout do druhé věže. Ale proč? No proč, protože já se musím vyspat, víš, a ty se pořád na něco ptáš. Ale prosím tebe, na co bych se tě tak já, chudák stará, ptala, nevíš? Děcka, tak to je jediné, co děd vševěd neví. Na co se chudák jeho stará matka zase bude ptát? Dobrou noc, maminko. Dobrou, vševěd. Ty vševěde? Co je? Nechtěl bys si zdát svoji zlatou hlavu ke mně do klína, abych tě výskala ve tvých zlatých vlasech. Víš, že to máš rád. Já to mám vážně rád. Já dám svou zlatou hlavu tobě do zlatého klína a nechám se výskat ve svých zlatých vlasech. Jo, děcka, i vy dospělí. Možná jste si všimli ty tři kroužky, jak jsou tady. Prosím vás, tady byly tři zlaté vlasy. Jenomže před 5 lety jsme urvali poslední. Já už jsem to ani nechtěl hrát. Ale pořadatelé pořád volají. Pane Marčíku, hrejte. Já jsem říkal, jak můžu hrát, když nemáme zlaté vlasy. Oni zase to nějak uděláte. Prosím vás, děcka, já vám chci říct. Ty vlasy tady jsou a přitom tady nejsou. Rozumíte? Oni tady jsou, ale nejsou vidět. Jakoby imagina. Rodiče, tak... Prosím vás, musíte vysvětlit, že všechno, co jako není vidět, tak neznamená, že to není. Že něco není vidět a přitom to je. A tady já bych zastupoval školství, jo? Už letím, maminko! Dobrou vševěde. Dobrou. Halí belí, koněm zelí, a říbaka Petr. Maminko, co se děje? Promiň, vševěde, ale víš, měla jsem ti zrovna seno městě, ve kterém byla studna s živou vodou. Jenomže studna vyschla, nevíš, čím to je? Moc dobře vím, čím to je. No, tak mi to řekni. No, podívej, ve studni je žába. A tu žábu vytáhnou, znovu naplní studnici a ta studnice zase bude dávat živou vodu jako dřív. Dobrou noc. Dobrou, vševěde, dobrou. Halí belí, koně vzelí, a rýbaka Petr je... Mami, co se to zase děje? Ale promiň, vševěde, já za to vážně nemůžu. Normálně měla jsem ti zase seno městě, ve kterém byla tentokrát jabloň s mladícím ovocem. Jenomže jabloň normálně přestala rodit. Nevíš, čím to je? Maminko! Moc dobře vím, čím to je. No, tak mi to řekni. Taháš ze mě informace. Čím to je? Ale prosím tě, vševědu, řekni mi to, a nemůžu spát. Podívej se, pod jabloní je had. Ať to hada vykopají, vytáhnou, zabijí a ta jabloň zase bude dávat mladící ovoce jako dřív. A už mě nechej spát, maminko. Teď se mi bude spát jedna radost. No jo. Halí belí. Mami. Už jsi někdy viděla matku, která by takhle přískala, když uspává své milované dítě? Trošičku něžně, maminko. Koně vzeli a říbavka Petr je. Tak vševěde, ale vstávej.
Ještě mi musíš povědět toho převozníka, díky. Tak vše vyjde. Je, mami, já jsem zaspal. Ty mám to byl! Mami, ne, děcka, tiše. Prosím vás, já nejsem takový hulvan. Abych na maminku, jenomže ona mě, to není jediná noc, kdy mě budí. Já jsem úplně vyčerpaný. Já nemůžu spát. Mami, já jsem měl sen, že jsem zaspal vlastní svítání. Víš, co by to bylo za hrůza, kdyby nevyšlo slunce? Ale prosím tě, jaká hrůza, no tak by jednou nevyšlo. To daleko větší hrůza je, že převozník už 20 let přeplouvá sem a tam a nikdo ho nejde vysvobodit. To je teprve hrůza. To není žádná hrůza. Převozník přeplouvá sem a tam 20 let, protože je hlupák. Ať druhému dá veslo do ruky, sám vyskočí na břeh a ten druhý bude místo něho převozníkem. Jo, a teď už mě nechej spát, maminko, protože já musím brzy ráno vstávat a musím osušit. Ty jsi přibral, nebo co? Osušit slzy princesně, která celou noc pláče pro svého úlířského synka plaváčka, který šel ke mně pro tři zlaté vlasy děda Vševěra. Byl tady? Kdo? No uhlížův syn plaváček. Děcka, byl tady plaváček? Mami! Ty uhýbáš před pravdou a většina dětí už lže. Děcka, já o něm, tak pár tady řeklo, že jo, ale prosím vás, já o něm vím, protože já jsem děd Vševěd, jenom ona se mě dělá uzurpátora. Děcka, ty si slovo rodiče vysvětlete, jo, takhle. Dobrou. Takhle. Babičko. Plaváčku vylezme na pohnísi. Hele, tady máš ty tři zlaté vlasy, děda Vševěda a teď utíkej, princezna čeká. S pánem Bohem. Počkej, babičko. Děd Vševěd, chudák stará, asi si to celé poplet. On říkal, že jsem uhlízův syn plaváčem. Přitom, že já jsem z rybárny. No, podívej, děd Vševěd je sice chudák stará, jo? Ale hlavu má dobrou. Ty jsi sice z rybárny, ale zároveň jsi i uhlízův syn. No nevím, jak bych ti to teď vysvětlila, ale neboj, časem se všechno dozvíš. Ale běž, princezna čeká. S pánem Bohem. No s pánem Bohem, babičko, sice tomu vůbec nerozumím, ale třeba to jednou pochopím. S pánem Bohem, děcka i vy dospělí. Prosím vás, já jsem zase převozný. Ale nešumte ani nešplouchejte. Já vám jenom chci říct, že 21 minut tady čekám a plaváček nikde. Já počkám ještě dneska hoďku, jo? Protože člověk může čekat, ale odtud potud. Rozumíte? Mě tam třeba na druhé straně čeká nějaký kšeft. Mě to živí, jo? Rybářová, Kytarová. Prosím vás, počkejte. Byla jste kvalitní. Třeba se uvidíme na druhém břehu. Mějte se krásně, jo? Odplouvám! Převozníku! Počkej, plaváčku. Právě odplouval. Máš pro mě tu zprávu? No mám. Jenom, že ti můžu říct, až mě převezeš. Počkej, jak převezu? Já tě převezu, ty vyskočíš, nic mi neřekneš a já zůstanu obelstěný, oklamaný, převezený. Ale ne, tentokrát ti slibuji, že ti to řeknu. Počkej, ty slibuješ? Jo. Tak to je něco jiného. Když slibuješ, tak se na loď. Poplujeme. Děcka i vy dospělí. My normálně tady měli dřív bydla. Já jsem odrazil, synek odrazil. Jo, ukažu. Já jsem odrazil, synek odrazil. Jo, akorát, že v Rožnově pod Radhoštěm pocházíme z Rožnova, jo? Tak tam bylo takové divoké představení. My jsme do nich jeli, jo? A diváci nám to vraceli, samozřejmě. No a tak tam nám prostě zlomili bydla, jo? Vadilo by, prosím vás, vy jak jste tady proužkovaná, jo? Taková sympatická žena. A vy v tom zeleném tilku taky, obě dvě ženy, pojďte, jo? Rychle. Holčičko, jo, ona... Myslíte, že vás... Ale jo... Co ty, holčičko? Sedni si a maminka bude herečka. No, vidíš, jak budeš na ní hrdá, jo? Ona bude jedinečná. Tam seď, jo? Takhle. Jak se jmenujete? Jituš? Já jsem Marčík starý. Jituš, mohla byste pozdravit i Vítka, jo? On mi to vyčítá. Jak vy? Karolina, vy budete blíž u té holčičky, jo? Karolino, my tady máme rukojeď, Karolino, i Jituš, jo? A vy budete něco jako místo našich bydel. Ne, nemyslel jsem jakože, ale budete dělat ten pohyb, jo? Že, jo, takhle. Jituš, dolů tlačit, Karolino nahoru, výborně. Karolino, dolů, Jituško, no. Ne, prosím vás, ženské, jenom nenarážejte do dna. Karolino, vy jste jako úplně, jako tak, na, Karolino, nahoru, Jituš, dolů, jo. Karolino, dolů, ano, a nesmíte narazit na to dno, jo. Těsně před tím zastavit. Karolino, nahoru, Jituš, zastavit.
Karolino, dolů, výborně. A plynul a takhle pohupujte, jedeme. Nahoru, dolů, nahoru, Karolino. Tímže netleskejte, není za tím všemu. Karolino, pohupujte, ale nesmíte narážet na to dno, jo? Pohupujte takhle a přitom, jestli byste nemohli točit, jo? Ne, takhle, no tak kolem dokola, jo? Akorát Karolino, nemohla byste na druhou stranu? Je to celá špatně od žaludku, jo? Takhle, jo, jo. Tak, tiše! Vy točte normálně. A Karolino, krásně to dělat. A my budeme umělecky tvořit. Karolino, ale nespěchejte tak, teď máme klid, vy jste úplně, jo, zbytečně moc energie, půda, jo, takhle, tak. To se to pluje, moře příznivé, la la la. Tiše, Karolino, je to kvalitní, jenom člověk by neměl chválit den před večerem, jo? Ne, já jsem vám říkal, No, tak jenom nenarážejte, mám takový pocit, že to děláte na schvál. Jo? Tak tiše, ale jste kvalitní, výborně. Jít už pomožte jí trošku, jo? Takhle, výborně, tiše, jedeme. Možem přísnivé, la la la. Joj. Tam je pořen nebo co? Tiše, děcka, vyzkouším plavač. Plaváčku? Ano? Mezi řeči. Nechtěl bys být převozníkem, je nádherně, podívej se. Ale ty víš, převozníku nechci. Hele, doma na mě čeká princezna a jak jsem se zdržel v tom městě s tu studnou s živou vodou a musel jsem mi poradit, jak to mají udělat. Že mají vyndat normálně žábu z té studny, aby zase tekla voda. Ale to není všechno. Pak tam byl normálně ještě strom s mladícím ovocem. A pod stromem byl had. Tak prosím tě, víš, jsem vykopej, tak prosím tě, mě stačí. Ne, nechci. No to musí. Ne, nechci, vytočte dál. No, mluvíš, jak kdybys byl vlastní sestra, jo? Tak ty znáš? Ne, jo, ty mě neznáš. Ne, on se vždycky do té role úplně dostane, zapomene, že je můj syn. Ne, on má sestru a to je pravda. A Kačenka se jmenuje, ale ta ho nikdy nepustila ke slovu, jo? A on zadrhával od té doby, jo? Prosím vás, nemohli byste jako skončit ten točení, my jsme skončili dialog, ještě dál kousek, jo? Takhle, normálně, Karolino tady, položte mě, takhle, mě položte, takhle, výborně. Zatleskejte, bohu. Karolino, je, my tady něco vyučujeme, jo, a potom se to neudělá. Tady, vyskoč. Tak jo, s bohem převozníku. S bohem, jo. Počkej, plavačku, ty jsi mi ještě neřekl tu zprávu. Ty jsi to slíbil. Jo, byl tady chlapečku v modrém. Co se stalo? Nevím. Jo, on nevidí. Jo, chlapečku v modrém, prosím tě, lehni si zase jak do posavať. Jo, on nevidí, jo? Takhle, no. Ty převozníku, promiň, já jsem zapomněl úplně. Hele, až příště budeš někoho převážet, dej mu veslo do ruky a on bude převážet místo tebe. Měj se pěkně. Ten mě ale dožral. Ale aspoň vím, co mám dělat. A jak to dopadlo na zámku? Moment. Plaváčku, teda královno, princezno, ke mně, okamžitě. Uběhl měsíc a plaváček se nevrátí. Já počkám ještě do dnešní půlnoci a jestli se nevrátí, prohlásím ho za mrtvého. To já můžu, já jsem král. A ty si zítra vezmeš princez Černého království. Ale tatínku, to je darebák. No tak darebák to je, ale je to můj kamarád. No tati, dej mi ještě 3 dny. Ne. Tak 2? Ne. 1? Ty, já už toho mám plné zuby. Matko, řekni něco. Princezno, tatínka, musíš poslouchat, navíc je to král. Tu máš. Princezno, já jsem to stihl, lásko moje. Plaváčku, tak ty ses mi vrátil, lásko moje. Tak ty jsi to stihl, ty umouněnče, umouněna. Tak se pochlup, co si přinesl. Ale tady jsou ty 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Kde? V té pravé. V té roztržené? Jo. Tak si to zaši, mohli ti klidně vypadnout. To jsou 3 skutečné zlaté imaginární vlasy děda Vševěda. Já toho kluka budu muset vážně zabít. A to by princezno sem přinesl živou vodu. To, když se pokropíš, budeš mít život větší. Dej sem tu živou vodu! Plaváčku, dej si pozor!
tři, tátovi by se měla být, styď se! Stydím! A... Králi, vylévám tu živou vodu, aby nebyla důvodem... Recykluje neplast. Aby nebyla důvodem rozdělení mezi námi. Budeme zde společně královat až do smrti. Děcka, že jste si říkali, pohádka už skončí. A najednou vidíte skutečná živá voda. Kdo toužíte po věčném životě, tak si po představení můžete líznout. Ne, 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 to nedělejte. Kdo toužíte po věčném životě, tak se zeptejte, jo? Ale ne nás, jo? Dá se to zařídit, takhle. Ano, protože smrt k životu patří, lásko moje. Plaváčku, ty jsi tak moudrý, lásko moje. Ty si dělej, co chceš. A ty s ním taky. Já půjdu, najdu tu živou vodu. Pokropím se jí. Budu věčně mladý. Vrátím se na zámek. Vy budete staříci. Budete toužit po věčném životě, ale to bude pozdě, vy hlupáci hlupáčky. Nic si nepochopil, král. Ty jsi nic nepochopil. A se mnou nepočítáš? I chceš žít se mnou? Jsem přece tvá žena. Dobrá. Děti, a vy zde králujte lépe než by. Plaváčku, poslala se mi pro tvé rodiče. S Bohem, Ceruško. Bohem. S Bohem, s Bohem. Plaváčku, já jsem tak šťastná, že ses mi vrátil. Lásko moje. Plaváčko! Plaváčku, ty kluku ušatá, konečně si králem. A maminko rybářko, a kde je táta? Ale to víš, ten se zase někde zapovídal a pak mu to hrozně trvá. Plaváčku, ty kluku ušatá, konečně si králem. A tatínku rybáře. Pomeň, prosím vás, tady na konci všimli jste si, jak já musím si dávat do tempa. Protože to představení musí mít rytmus až do konce. Tam nesmí být ani slovo, ani pohyb navíc, paní. Protože ty děti by to nevydrželi, rozumíte, jo? Rychlap, že makej. Je, tatínku, tak to už jsme tady snad všichni. Plaváčku, ty klubku ušatá. Konečně si králem. Jejda, a vy jste kdo? Já vás neznám. Já jsem Uhlíř, tvůj pravý táta. Král mi slíbil, že tě vychoval. Tak jsem se přišel podívat, jestli slib splnil ten slib. Aha, no tak teď konečně chápu, proč jsem ten Uhlířův syn plaváček. Plaváčku, a na mě si zapomněl? Já se omlouvám. Teresko, Teresko, to jsou rodičové. Rodičové, to je Tereska. Rodičové, my se s Tereskou máme moc a moc rádi. Vážené dámy a páni, Já, slyšte naše povídání o tom, jak princezna s princem milovali se velice, o tom, jak princezna s princem milovali se velice, o tom, jak princezna s princem milovali se velice. Ce, kovali se věci, ce, konec pohádky je přece. Vážení dámy a páni, o tom, jak princezna s princem milovali se velice, o tom, jak princezna s princem milovali se velice, o tom, jak princezna s princem milovali se velice. Ce, kovali se velice, konec pohádky je přece. Kovali se velice, konec pohádky je přece. Žblonk je v řece, tedy v rybníku.